a to letadlo bude chtít jet na start. Vidíte, že se odstranily ty špalky, budou se odstraňovat, odstranily se kužele a ve chvíli, kdy to letadlo začne blikat nahoře a dole na trupu, což uvidíme možná špatně, ale možná to zahlédneme, tak to je signál pro nás, že obdrželo povolení k vytlačení a následně k odjezdu na start. Vidíte, že ten člověk si vzal sluchátka, ten ramp supervisor, a komunikuje tedy s kapitánem toho letadla nebo s posádkou toho letadla. Ta komunikace většinou je v angličtině, už se celá nahrává. No a ve chvíli, kdy kapitán obdrží to povolení k vytlačení, tak se začne vytlačovat. No a jeden s druhým komunikují spolu a vlastně jeden druhého neustále kontrolují. Kapitán řekne, my jsme odbrzdili, ten člověk dole řekne, dobře, my tedy začínáme vytlačovat, nahoďte motor číslo 1. Tak kapitán říká, ano, nahazuje motor, zase ten člověk dole říká, motor je nahozený, nahoďte motor číslo 2 a tak dále. I když kompletní zodpovědnost za to letadlo má ten člověk, který je venku, ten, co má ta sluchátka. Kapitán v tuto chvíli nemůže v podstatě s tím letadlem dělat vůbec nic, může ho jenom právě odbrzdit nebo zabrzdit, ale má v té přední noze toho podvozku má teď umístěný takzvaný špendlík, aretovací špendlík, to je taková tyčinka, která mu rozpojí hydrauliku v té přední noze a on nemůže v podstatě tím kniplem nic dělat, nemůže točit a podobně, aby samozřejmě pokud by za něj zabral a zatočil, tak by ulomil třeba nějaké ty čepy v tom pušovacím voze nebo i v té přední noze, prostě by zničil buď to letadlo nebo ten vytlačovací vůz, takže vlastně nemůže vůbec pracovat nahoře v té pilotní kabině. Takže čeká pasivně jenom na to, až se to letadlo vytlačí. V podstatě to letadlo v tu chvíli je ve vzduchu, jakoby, protože ho ten pušovací vůz nadzvedne, pak ho zase položí na zem a spojí se ta hydraulika, potom už to letadlo jede samo na start. Tak jdeme nahoru. Vidíte, letadlo jde nahoru. Vidíte, jak bliká, teď je to krásně vidět.